Takže ahoj lidi, tady je opět Šikan a podle názvu videa víte, čarovný Minecraft. Je to nová série mých videí, takže čarovný Minecraft teď budu točit hodně často. To mě totiž hrozně moc baví a takže jdeme na něj. Moc teda tomu nerozumím. Párkrát se podívám na Mental Gamera. Takže to je určitě kůň malej. Takže jdeme něco udělat. Jdeme natěžit nějaký to dřevo a tak. Tohle je teda nějaký dřevo. Jaký je lok? Nějaký. Tak si vytvoříme nějaký zásadní. Ještě k něčemu ten single, co měl vyjít můj, tak nevyjde. Jak se mi teď nechce točit, já jsem nemocný, ale tak to není kvůli tomu, protože teď natáčím tohle, takže a nastavil jsem si seed a objevil jsem se někde tam, našel jsem sem a vlastně jsem viděl vesnici, že jdeme sem, tady se nějak bydlíme, to jsem zrovna nechtěl. Můj počítač není dost tak výkonný, takže se vám to možná trochu bude sekat. A to ještě jsem už prohledal, takže tady máme nějaký. Si to vezmeme sebou. Dáme si to někam jinam. Ještě jsem tam viděl jednu čestku v kovárně, myslím, nebo jak se tomu říká. Co mi otvírajte. Jdeme. Takhle proskočíme. A tady jsem ještě viděl čestku. Ano. Takže. Dobrý. Vám, že vám to nevadí, že hraju na normální vzdálenost. Je to však normální. Takže tady bychom mohli. Tady jsem chtěl bydlet. Nebo jako se ubytovat. Takže to sníme. Robíme si krafťák. Jsem si od 1.5 zvyknul. Že jdem. Se mluvám, jsem fakt nemocnej. A jako to, či se mi chce. A že vám to vadit nebude. Jak já mám nastaveného tady někde? Že vím si pro uhlí. Takže máme i tam i farmy na mrkev, takže si budeme hlavně jíst tu mrkev. No ty brambory. Kopu sakra, jo, uhlí, když já potřebuji cobblestone. Cobblestone. Dotěžíme něco. A ještě k tomu multiplayer budu točit, ale zatím s kamarádem se domlouvám. Nevím přesně, kdy to bude. Takže fuck. Co to je? Dá se to radši stiším, mám to teda nějak moc. No to fakt buzeruje. To je hrozný. Pelikánem, co to bude určitě. Tam učí, jo. Držobu. Ještě jdem nahoru. To se berem. Jdem nahoru. No, co chceš? To seš ty? Ty tady budeš buzerovat? Ty? Buzerant? No, kašlem na něj. No, kašlem na ní.
Už si vytvoříme kamenný krump. Máme štěstí, že už máme takhle železný meč. Co chceš? Máme ještě... Takže si vytvoříme sekiru. Ne! Já jsem si bral 2, ne? Jsem zdala. Nevím, se potom podívám, jako. Tak. Dobrý. Takže... Si vezmeme takhle. A jdeme ještě si pro to nějaký jídlo a my jsme si mohli vytvořit nějaký torčky. Si to zavřeme a teď si to jak osvítíme. Myslím, že Xcam je mapa. Tak co tu máme? Tady bliká villager. Tak se nastavíme přímo tady. Zajímalo, jak se ruší ty pointy. Už tak napište do komentářů. Tak dobrý. Tady přesně bydlíme. Takže já jsem chtěl jít vlastně na to jídlo. Takže pro něj jdem. Jsme nějaký měli, protože ten chleba asi nám stačit nebude jeden. Myslím, že tady bychom se mohli na chvilku bydlet. Svedem všechno. Čekání. Krade mi. Ne, to jsem zrovna nechtěl. Počkej. No jo, tady není voda, no to furt zamrzá. Co s tím? Mě štve. No jo. Kopem si vlnu, ať máme na postel. Takže si ji vykopem. A jak to asi tady všechno pozbíral teď. Lak. Mám takový lagy teď. Dobrý asi. Už to je dobrý. Ne, zase. To vypadá v tom čarovňáku, je to fakt hrozný. S tím. Já si myslím, že teď to asi bude stačit. Musíme se ještě rychle popravit domů. Ne, dopravit. Se pravíme ještě jednu vlnu. Ještě ten jeden, ten sloup. Kde seš? Sloupe! Prosím. Doufám, že nás nic nezabije. Jdeme rychle domů. Moje houběna. Lagy. Teď. Dobrý. Jsme doma. To je hrozný. Buď ticho. Ne. Ježiši. Sakra. Tak. Stýlku. Dobrý jsme. Jsme tady. To si nevšímejte. Já jsem se trochu hrál. A jinak cheatovat jako fakt nebudu, jako tohle mě bude hrozně moc bavit bez cheatů. Kdo otvírá? Počuje. Poticho. Jak si toho vezmem? No, takhle to necháme.
Zabijem si tady toho šmejda. On nás nakazil. Že přijde jako asi zabít. To bychom mohli něco dostat, ale nevím přesně, co bychom dostali. To je ten. Tak to jsme toho dostali teda. Je zajíček. Čau zajíčku. Čau. Jsi mrtvej. Natěž nějaký dřevo asi. Takže jdeme. Co děláš? Co ubližuješ? Co stravuješ? Jau. Myslím, že toho se dá. Vůl. To je vůl. Třeba. No, levely. Že potom půjdeme do nějaký jeskyňky. Půjdeme do nějaký jeskyně. Jdeme ještě. To máme za biom vůbec. Nevím. Se kachna. Je kachna? Může sloužit možná i jako zbraň. Ještě 14 dřeva. Takže jdeme. Tady je nějaký něco. Tady máme tamhle domov. Domov můj je tamhle. Tady je to docela nebezpečný. Máme cobblestone potřebujeme, takže dá se nic dělat. Takže ho vykopem asi jinde, no. Dá se nic dělat. To už jsem říkal. Takže máme jenom 3. Naději, že aspoň tak. Nějaký možná ještě dřevo. Se moc nechce těžit teď. Tak. Dřevo máme. I dřevo. Já bych možná vytěžil jen tamhle ten cobblestone a měli bychom jít spíš do té skyně, co máme doma. U nás doma. Jo. Že uhlí ještě taky vytěžíme. Další kašel. A já nevím, jak dlouho točím, takže si nějak vrátíme. Ještě se podívám někde, jak se třeba dostat do forestu. Pokud vím, tak to je nějaká ta oblast, nebo jak se tam musíš dostat přes nějaký ten portál, že tam jsou nějaký velký nestvůry. Takže 12. Takže si vezmeme ještě nějaký kobladem. Co to dělá vůbec? To je nějaká, to je ta zbraň, že jo? Co je zbraň? No tam řve furt. Myslím, že je medvěd. A to se myslím, že... nevím, jestli se dá ochočit vůbec. Snad jo. Pokud někdo bude laskavý, co vám teda někdo bude chtít, tak byste mi... Pokud někdo je můj fanoušek, tak můžete mi udělat nějaký pěkný intro. Aby můj kanál jako vypadal trochu líp. Jako nic moc teda na videa, ale intro by bylo docela dobrý. První intro.
intro jako moje. Protože já teda jako intro neumím udělat, tak možná vy. A už mám něco přes tak, takže může mít. Myslím, že... Ne, dobrý, on mi neubližuje. Co z něj dostanu? Klik, ubírám. Se koukám spíš na ty životy. Tak... Jo, z tohohle dostávám normální kůži. Takže dobrý. Můžete... budu se dělat asi svůj vlastní Facebook. Já už Facebook mám, ale Facebook fan. Tady na můj kanál Šikana. Takže mi dejte určitě like. Už umři. Takže máme tady nějakou jeskyni. Takže bude aspoň trochu velká. To jdeme si teda nahoru. Jsme nahoře. Doufám, že z tohohle dostanu taky něco. Sklápni. Jsi pěkně otravnej. Z toho jsem dostal 3. No, já se asi tu kůži šetřil. Tedy. Zarašel domů. Kopem si tady tu pec. Takže máme peci. Takže dobrý. To jsem nechtěl. Asi si uděláme ještě jednu. Tak. Asi z tohohle to bude nejlepší. A máme čestku ještě. Že jo? Takže jo. Tento díl nebyl tak extra velký, ale doufám, že se vám líbil. Popřípadně dejte like, odběr. A zase někdy příště. Takže čau.